Dobrý večer. Dnešní bouřky byly silné hlavně na horách. O víkendu by jich mělo být méně. Zatímco zítra se na ně připravte na severovýchodě, v neděli pak zase na severozápadě. A zase nejvíc v horách. Shrnuli jsme srážkovou bilanci bouřek tohoto týdne a ukázalo se, že zatímco na některých místech, hlavně tam, kde vidíte na mapě červenou nebo fialovou barvu, napršelo 100 litrů vody na metr čtvereční nebo víc. Tam, kde je bílá, naopak ani nekáplo. To se týká hlavně severozápadu Čech, kde bylo už na jaře docela sucho. Přitom ve vzduchu je dost vlhkosti a tak se i přes nadprůměrně vysoké teploty ráno občas tvoří mlhy. Pokud jde o teploty, jsou v těchto dnech o 8 až 10 stupňů vyšší než obvyklé srpnové průměry. Výstraha před dnešními silnými bouřkami vyprší v 10 večer. Zítra bude hlavně v Čechách a na jižní Moravě platit varování před teplotami nad 31 stupňů. A od neděle už budou vedra v celém Česku. Výstraha pochopitelně platí hlavně pro níže položené oblasti, ale i ve středních nadmořských výškách počítejte s teplotami blízko 30 stupňů Celsia. Slunce vydrží svítit déle v sobotu než v neděli, ovšem celkově je před námi docela slunečný a teplý víkend. Dokonce i na horách bude z velké části slunečno. Přehánky nebo bouřky jsou pravděpodobné zítra v Jeseníkách a v neděli zase spíš v Krušných horách. Maxima budou i v tisíci metrech nad mořem kolem letních 25. Horké počasí bude pokračovat nejméně do příští středy. Pak by mělo začít zase přibývat přeháněk a bouřek. Na rozdíl od tohoto týdne se ale po nich bude mírně ochlazovat vzduch. Hladina oceánu v jihozápadním Pacifiku, ta roste rychleji, než je celosvětový průměr. Podle Světové meteorologické organizace voda stoupá o 4 mm ročně, což ohrožuje nízkopoložené Šalamounovy ostrovy a ostrovy Tuvalu. Chybí tam kopce a tak se obyvatelé nemůžou přestěhovat do vyšších nadmořských výšek. Hurikán Hillary prochází nad Tichým oceánem několik set mil od pobřeží Mexika. V noci zesílil na čtvrtou kategorii. Než se v neděli a v pondělí dostane k pobřeží Spojených států, měl by zeslábnout. Přesto se kalifornští meteorologové obávají, že by mohli jeho pozůstatky přinést do Kalifornie prudké deště a způsobit záplavy. Teď se ale vrátíme do České republiky. Jednak poslední noc a v ní ještě další bouřky. Na dalším záběru je vidět také, jak se vytvářely mlhy. A když se díváme na Jihlavsko, tak tady vidíte také pozůstatek těch mlh, když už slunce stoupalo výš. My se můžeme prohlédnout i radarové odrazy. Na nich je vidět, že dnešní přehánky nebo případně bouřky se vyskytovaly nejčastěji na horách, a to jak na jihu, tak na severu a taky na Vysočině. Tam byly tedy nejčastější, tu a tam se ale ojedinělá přehánka vyskytla i v nižších polohách. No a jak narůstaly odpoledne, to je vidět nad střední Evropou docela dobře i na družicových záběrech. V tlakovém poli se nachází brázda nižšího tlaku vzduchu. Ta se bude přibližovat, ale zítra u nás bude ještě horký vzduch. Teprve v neděli čekáme, právě proto by na severozápadě mohly být přehánky nebo bouřky v neděli na večer častější. Tady už je vývoj tlakového pole a také srážky, jak se budou vyvíjet podle detailního modelu střední Evropy. Je vidět, že jich bude víc v severovýchodní polovině země. Biozátěž ta bude na trojce, ale platí to hlavně pro Čechy. Na Moravě a ve Slezsku a taky na Vysočině bude zátěž jen na středním stupni. Do 11 km za hodinu bude většinou foukat vítr, ale v noci může být taky úplně klidno. Vidíte, že teploty se nijak zásadně nemění, ani ty aspoň ty ranní. Odpolední maxima budou ale zítra o 2 stupně vyšší než dnes a v neděli o další jeden. Pak se vrátíme zase na rozpětí 29 až 33 stupně Celsia. To by nám mělo vydržet zhruba do středy, kdy se objeví první přehánky a bouřky a v druhé polovině týdne budou pokračovat. Teď události.